Ahoj děti, podíváme se na stranu 60, je nadepsána užití matematických vědomostí. Otevřeme si úvodní šedý rámeček, jaké je zde zadání. Vypočítejte obsah vybarveného obrazce. To myslej tenhle? Aha, tak jo. Obvod čtverce ve čtvercové síti je 12 cm. Pozor, tady je zadaný obvod, ne délka. Jedné strany toho čtverečku. Takže obvod. Jeden z možných postupů řešení. Vypočítejte délku jedné strany čtverce čtvercové sítě. Tak. Čili obvod O rovná se 4 krát A, to je obvod čtverce 4 stejně dlouhé strany. 12 cm rovná se 4 krát A, A rovná se, když ten celý obvod rozdělím na 4 stejné části. A rovná se 3 cm, takže jedna délka téhleté strany jsou 3 cm. Neznámý obrazec si rozdělíme na několik obrazců, u kterých umíme vypočítat obsah. No, já jsem se divil, jak tenhle ten zobák budu počítat, ten obsah. Ale když se podívám na tohle druhé rozdělení, tak tady mám S3 obsah, obdelník bezvadný. S1 to je trojuhelník doplněný na obdelník, takže ten je rozdělený uhlopříčkou, tak to také dovedu, a podobně obsah S2 a S4. Trojúhelníky si doplníme na čtverce nebo obdélníky, u kterých umíme vypočítat obsah. Obsah trojuhelníků je polovinou obsahu čtverce nebo obdélníku. Ano, pokud je rozdělen takhle uhlopříčkou. Tak obsah modrého obdélníku. Čili ten má takhle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ale pozor, tady musím vypočítat 8 krát 3, protože ta délka toho strany toho čtverečku je 3 krát a tady by to mělo být 6 podle toho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, 6. Takže krát 6 krát 3. Nejdříve násobení v závorkách 24 krát 18, když se to vynásobí 432 cm čtverečních, ale pozor, ten náš hledaný obsah je obsah toho trojuhelníku, který vznikl rozdělením obdelníku pomocí uhlopříčky. Takže děleno dvěma. 432 děleno dvěma 216 cm čtverečných. Tak, SZ, to je něco podobného. Takže vypočítaný obsah, vyděleno dvěma, 54 cm čtverečných, S3, takže tady žádné dělení na dvě, tohle je obdelník. A s4, to, ten šedý, takže to je 6x2 a vždycky vynásobeno. Délkou té jedné strany, takže zase děleno dvěma 54 cm čtverečných. Teď je to dané dohromady, takže dohromady 756 cm čtverečných. Jeden z možných postupů, možná, že byste to dokázali rozdělit jinak. Nevím. V každém případě si zapamatujte tento postup, protože ho určitě budete moci využít v následujících cvičeních.